se nasmídám. Ne. 9 hodin ráno, ty vej. Já ještě jdu se spavit. Ale nedá se nic dělat, protože odpoledne každý den prší. Takže jsem se rozhodl, že dneska půjdu ráno, abych teda jako něco natočil třeba po dlouhý době. Dneska má být pěkně, takže doufám, že třeba nezačne. No a mám vymyšlený tady vilíčko v Bohnicích. Takový známý. Horvát tam ještě tenkrát v Elis dělal nějaký triky. A pak půjdu nastavená si točit cérku, když by ne energie. A nezačne pršet, to je důležitá věc, že tohleto léto vůbec nechápu. Minulý rok jsem se celý léto válel u vody a teď na měsíc tyve nebylo hezky. No, tak doufám, že to budu mít dneska rychle hotový. Samo tak se mi nechce takhle po ránu, ty vole. Takhle po ránu jsem byl skateovat naposledy snad v 17 letech. Být za měsíc hotovej, takže není na výběr, no. A ještě jsem chtěl říct, že na otázku, jestli pak přestanu točit, nepřestanu. Natočím Behind the Part 1, a pak začnu točit Behind the Part 2 a na ten si dám jeden rok. A to bude ještě o 4 levely vejš, než nějaký Behind the Part 1, jo? Ale po ránu je to fakt špatný. Tři kafe v sobě, doufám, že nás nevyhodí. Každopádně... A co myslíte, budu se tady srát dvě hodiny, nebo to udělám nahned? Jsou to manuály, takže podle mě spíš ty dvě hodinky. Sledujte tu hitparádu, to je vilíčko, ne? Hele. Nádhera. Tohle je fakt dobrý spot, si myslím. Nechápu, proč tady vůbec nikdo neskejtuje. No. Strašná hitparáda tohle. Není tady moc rozjezd, ale bomba. Lidi, já fakt nevím, jestli to nějak přitahuju. Ale přijdu, položím si kafe. A hned za mnou přijdou dvě ženský a dají si tam baťohy. Prostě já jsem tady 30 sekund. To je nechápu. Nechce dopadat z takový vejšky. Tam, kde se mi nechce. Thank you.
Máme to aspoň jeden drink zatím. Takže další spot hotovej. Další trik hotovej do profilu. Vilíčko, tohle, fakt dobrý. Mimochodem je v Bohnicích, kdybyste sem někdo chtěli jít, na autobusové zastávce, která nevím, jak se jmenuje. A nevyhazujou tady o víkendu, protože mě nikdo neotravoval a čekal jsem, že tady za chvíli někdo bude. Ale myslím si, že až otevřou tu novou prodejnu, tak už to tady nebude zas tak easy a v klidu. Takže jsem rád, že jsem si to stihl natočit teď a už sem nebudu muset. Takže jdeme ještě nastalená na to. Všiml jsem si tady u letní takový věci, určitě každý zná tady ten Danger Bank, jakoby. Nedá se tady jezdit. Ale prostě tady, udělat jenom bar, tak je to největší pecka. Protože nikdy tady nikdo nic neudělal a je to fakt jako strmej Danger Bank. Takže bohužel, tady se nedá prostě ani jeden pokus, vole. Hned vybíhaj, to mě fakt sere, ty vole, prostě. Tohle je fakt dobrý spot. Ahoj. Ráda ještě nechte, ale... Mám trik 469 pokusů přesně, 3,5 hodiny, ale mám perfekt. Takže tady jsem si udělal ještě pohodičku, tady si udělám ještě dva tričky možná nebo něco takového. A jdu pryč. Fakt jsem se dneska potrápil. Moje žíly v hlavě to málem neunesly. Pojď. Takže se mějte, čau. A samozřejmě to tady musíme označkovat, jo. Dneska to bylo fakt těžké. Nikdy bych to neřekl, že budu Vilíčko a trik na bedně dělat dohromady za 4 hodiny.